Tak já už jsem byla oslovená asi třikrát, vždycky jsem to odmítala. A teď jsem řekla, že už nemůžu, že ho nemůžu nechat čekat. Já doufám, že se mě bude ptát na to, co dělám. Co mě baví a jako mám práci. Jestli by si to chtěl se mnou vyměnit. A chtěl být vyspovídaný. Jsem nervózní, protože právě nevím, co mě čeká.